poslední únorový den, to je 29. února roku 2012, věnován besedě. Beseda se jmenovala o Islandu a Fajerských ostrovech a k mikrofonu jsme si pozvali autora a přednášející této besedy pana Bohumila Stupku. Dobrý den. Dobrý den. Takže úvod jsem řekla, bude to beseda o Islandu a Fajerských ostrovech. Můžete říct, samozřejmě vy jste tam asi byl, tak třeba nějakou zajímavost, nebo o čem vlastně, jak ta beseda bude probíhat a o čem bude teda? Tak napřed se seznámíme se samotnými Fajerskými ostrovy, které jsou překrásně položené v Atlantickém oceánu na půli cesty mezi Islandem a Norskem, a pak zajedeme na samotný Island, což jsou nejvzdálenější ostrovy, které jsou těsně pod polárním kruhem, vzdálené od centrální Evropy zhruba tak 900 kilometrů. Jak je to dlouho, co jste navštívil tyto oblasti? Naposledy jsem se vrátil v srpnu loňského roku a byl jsem tam už po několikáté, když tak řeknu, zhruba jsem objel Island 50krát. Proč jste se rozhodl zrovna tady u nás při Břeclavi uspořádat besedu na tohle téma? No hlavně proto, že se mnou byla jedna vaše tady obyvatelka nedaleké obce, paní Kameníková, se kterou jsme si projeli Island celý dokola a byla velmi příjemná, požádala mě, jestli bych neudělal nějaké povídání o tom, což v naší cestovní kanceláři běžně děláme, protože povídáme o cestách s našimi hotelbusy po celém světě. Říkáte vaší cestovní kanceláři, můžete divákům přiblížit, co to je za cestovní kancelář, kde sídlí a odkud vlastně vy pocházíte? Takže naše cestovní kancelář funguje na trhu cestovního ruchu už 20 let. Sídlíme v Českých Budějovicích a jsme specifický v tom, že máme hotelbusy, čili autobusy, které poskytují maximální komfort a pohodlí pro každého cestovatele. A to z toho důvodu, že mají svoji postel a vaříme plnou penzi po celou dobu zájezdu. Takže zákazníci si připadnou jako doma v pokojíčku. Vy jste k nám přijel dnes až z Českých Budějovic? Ano, přijel jsem k vám z Českých Budějovic. Já osobně třeba bydlím v Kaplici, ale přijel jsem z Českých Budějovic, protože teď v této době zimní, vlastně předsezónní, děláme přednášky a povídání o našich cestách a o destinacích, které je možné s naší cestovní kanceláři navštívit. Chviličku si budeme povídat o Islandu a o dnešní přednášce, takže jaká je to země? No, to je kouzelná země, každý, kdo se tam dostane, tak se tam milé rád vrací, protože na této zemi, která je od nás dost vzdálená, se jen tak často nepohybujete a co vás okouzlí, tak jsou rozhodně překrásné ledovce, úplně nádherné, gejzíry, jo, a spousta bahenních sopek, tam vidíte, jak se tvořila země, to je učebnice geologie, takže zajet si na Island, to každému udělá opravdu velkou radost a že se tam lidi vrací, to jako 100%. Vy jste říkala, že se k vám rekrutují spíš lidé, kteří byli dřív turisté, nebo taky ti cundráci musí být nějak fyzicky zdatnější, slízají tam nějaké kopce, hory? Ne, ta možnost samozřejmě je, ale většina našich zákazníků je spíše 40 a více let, protože naše klientela se řadí z těch lidí starších, hlavně díky tomu pohodlí a nemusí dělat žádné výstupy nebo krkolomné přechody. Vždycky si na ně počkáme někde s tím hotelbusem, kde se můžou v klidu zase skovat, pokud jim to nevyhovuje. Island je drsná země, takže tam si člověk užije lecjakého počasí, ale díky tomu, že máme ten bydlík sebou právě, tak mají možnost se skovat, pokud jim to nepřeje to počasí. V kterém ročním období je nejlépe tam jet? Island je výborné navštívit v měsících červenec, srpen, kdy je tam vlastně nejtepleji, je nejméně srážek. Jinak v ostatních měsících je tam dost větrno a bývá tam nevlídno. A jak dlouho byste doporučoval tam jet? Já vím, že řeknete na půl roku, ale ten zájezd spíš kolika denní nejméně? No tak zhruba 14denní zájezd je přibližně to, co by vyhovovalo pravděpodobně každému, aby to aspoň částečně poznal, protože poznat Island během 14 dnů samozřejmě nejde. Na to je potřeba více času. Specializujete se na destinace severu, anebo i také jezdíte na jih? Jezdíme všecko. Máme autobusy na 3 kontinentech, takže jezdíme Jižní Ameriku, Střední Ameriku, Blízký východ, Turecko, Syrii, Jordánsko, Libanon, Severní Afriku, Jižní Afriku, takže myslím, že bychom si tady u vás měli ještě mnoho co povídat. Pořádáte jenom poznávací zájezdy nebo i pobytové? Ne, naše cestovka se specializuje jen na poznávací zájezdy a naši klienti se právě rekrutují z řad bývalých turistů a čundráků a takovýchto lidí, kteří rádi s malinko menším pohodlím vidí strašně moc navíc než s obyčejným zájezdem. Já bych ráda se také dozvěděla, jak se vaše cestovní kancelář jmenuje a jestli byste divákům nepřiblížil, kde vás vlastně najdou.
Takže naše cestovní kancelář se jmenuje Pangeotours, sídlí v Českých Budějovicích. Máme naše webové stránky pangeotours.com, kde se dozvíte naprosto všechno a já ještě jako cestovatel mám svoje stránky cestovatelbob.cz, tam se dozvíte další podrobnosti o případných přednáškách třeba i ve vašem regionu. A když by si diváci chtěli u vás zajistit zájezd, takže přes tyhle webové stránky nebo i přes telefon? Nebo... Přes tyhle webové stránky samozřejmě tam jsou všechny informace k tomu, jak si zájezd objednat a jak se na naší cestovní kancelář spojit a dozvědět se všechny potřebné věci. Já bych vám poděkovala za dnešní rozhovor, přeji, ať se vaše beseda vydaří a někdy se s vámi těším příště na viděnou u jiné země. Milé rád se k vám vrátím, děkuji pěkně, nashledanou.